A zajímavý průzkum má k dispozici Česká televize. Společnost Mediatenor zjišťovala, který politik je v našich debatách ten nejméně ukázněný. Kdo vyhrál? No hádejte. Že my v tom musíme pokračovat. Zeptejme se už pana místopředsedy, ať také dostane slovo. 300 milionů na obchvat silnice, která stop. Není důležitá. Pane Ráte, prosím, stop a dejme slovo panu Bendlovi. Pánové, zhruba 2 miliony. Dejme slovo panu Bendlovi, prosím, stručně, abychom se dostali trochu dál. Pane redaktore, poslední věc. I se souhlasem sociálních demokratů, kteří vydáváte veřejné peníze, Je to třeba komunikace v soukromé obchodní zóně. Vy možná budete do budoucna budovat, když dovolíte. Opravdu, mám pocit, že vy oba dva se teď budete vzájemně, můžete se vzájemně obvinovat z toho, kdo si kam co poslal. Pane Hejtmane, opravdu dost, protože budete tady vzájemně házet miliony a myslím, že diváci už se v tom neorientují. Vy to nerad slyšíte. Ne, mně to je úplně jedno, co říkáte. Mně jde o to, že skutečně nemělo být jedno, protože to jsou veřejné prostředky. To je váš názor, názor pana Bendla je zase jiný. Váš názor je jiný. Promiňte, trošku šel do sebe. Já myslím, že ten duel mezi pány Rátem a Bendlem pomalu, ale jistě končí. A v událostech komentářích máme ještě další témata, třeba Irán. David Rád potřebuje prázdniny jak sůl. Tak pěkné léto.